Andreo, jaká je vlastně vaše role v novém seriálu Agrometal? A moje role je slovenská role, je to Slovenka, shodou okolností se volá Andrea a je to taká mrška, taká kariéristka, která keby mohla, tak by šla i cez mrtvoli. A je to pro vás větší zábava takhle hrát vlastně lehce nějakou zápornou roli než ty kladěsky? No to vám poví každá herečka, že to je nejlepší hrát zápornou rolu, lebo my všichni vlastně v sebe máme toho anielika a toho diabla a většinou toho diabla v sebe tak potlačujeme, ale přes tu rolu vlastně tak můžete legálně vytáhnout a vypustit von. Takže já mám ty negativní role ráda, protože tam právě nemusím být ta pěkná, úžasná, prostě hodná holčička. No. Takže je to vlastně nějakým způsobem aj taková jakože terapie. A vy vlastně, teďka jsem viděla nějaký storička, mluvíte o sobě jako o herečce bez herecké školy. Stalo se vám někdy, že jste právě musela jít takhle přes mrtvoly, protože přece jenom prosadit se v dnešní době není úplně nejlehčí? Nikdy jsem to robit nemusela. Byl to můj sen, ale od začátku jsem počítala s tím, že se to nemusí stať, protože vlastně takovou prvou facku jsem dostala v Bratislave, keď jsem jako 17-ročná se přihlásila na Vysokou školu muzického umění a vtedy ma na východnom Slovensku připravovala úžasná profesorka. Ale všetci do jedného od rodiny, školy a podobně vlastně mi hovorili, že nemám šancu, že všetko jsou to dcery a synovia režisérov, hercov a podobně, že tam chodí například 3 roky, se připravují na Vysoké škole muzických umění, aby jich vzali. A já jsem tomu stále verila, že to dokážem. A ono se to nepodarilo. Já jsem mě prešla posledním kolom a bylo to pro mě jedno z největších zklamaní v životě, kde vlastně jednak vlastně to bylo to zklamaně, že něčemu strašně silno veríte a ono to nevíde. A potom nejhorší na tom bylo to, že všichni mali pravdu. Že se vlastně vrátila a všichni, veď my jsme ti to hovorili, prostě nemá šancu, prostě nemůže nějaké obyčajné děvča z obyčajné rodiny, prostě z dědiny, jako se dostat na Vysokou školu muzických umení. To prostě nejde. No a já jsem se vtedy zatěla a povedala jsem si, že já to dokážem, ale úplně jinou cestou. Potom jsem šla na vysokou školu, kde jsem mala odbor tvorivá dramatika, takže jsem se stále věnovala tím dramatickým věcem a začala jsem točit reklamy, že jsem se přihlásila do reklamní agentury. No a vlastně se to stalo cez reklamy. Ale stalo se to úplně náhodou vlastně s Karlom Janákom. Karel Janák je můj taký prvotný objavitel, že mě zavolal potom na casting do Rafťákov. A potom to išlo tak prirodzene, ale bolo tam strašne veľa prepadov, že xkrát sa mi stalo, že som dostala nejakú rolu, už som mala podpísanú zmluvu a potom ma zrušili a ja som s tým plačom zase nasadla do autobusu v noci a išla som tých 10 hodín, čo i 12 hodín na východné Slovensko. A tam som sa z toho vyspala, mama mi urobila slepačí vývar. A potom jsem se zase nadýchla a zase jsem išla znovu, ale nikdy jsem, například mně se skutečně nikdy nestalo, ani aby někdo po mně chcel něco víc, jako se hovorí, že nevím, herečky cez postel alebo podobně, tak nevím, či je to dobré alebo zlé, ale nikdo vlastně ode mě nič nepožadoval a skôr to byla taká náhoda. Někdy se mi darilo, někdy se mi nedarilo a vnímám to aj tak doteraz, že možno nebudem do konce života herečkou. A tak to přijímám, že možná se stane, že budem někým úplně jiným za pár rokov. Vy takhle to zní, že jste opravdu jako velikánská bojovnice. Měla jste to takhle v sobě od malička, nebo je to něco, co se člověk musí třeba věkem nějak naučit, nebo právě díky nějakým neúspěchům? Myslím, že se to člověk musí naučit. Já jsem od malá byla také, že extrémně pracitlivá dieťa. Takže u nás na východnom Slovensku nás učili vlastně prežiť právě tě neúspechy, postavit se znovu a ísť ďalej. Takže já si myslím, že je všetko správné, protože například té precitlivosti alebo hypersenzitivitě se intenzivně venujem, protože aj moje děti jsou také a vlastně snažím se nájsť takovou zdravou cestu, ako jich viesť, protože ono je jedna varianta, že se v té citlivosti budete strašně dlho hrabať, ale nič dobré z toho nevznikne, protože nebudete schopná žít reálný život, lebo budete iba vlastně lietať vo svojich predstavách, vo svojej extrémnej jemnosti. Takže ono chce nájsť taký zdravý balans, byť od pása dole na zemi,
a od pasa hore v těch oblakoch, ale stát pevně na těch nohách a nebát se toho pádu, protože bez toho pádu to prostě nejde. A stává se vám někdy, že při výchově dětí se zarazíte a řeknete si, Ježíš, opakuju stejnou chybu svých rodičů? Každý den, několikrát. Každý den několikrát vlastně se přistihnem, že je to vzorec, alebo takzvaný program, který všetci máme vštěpený vlastně od našich rodičů. A já si myslím, že moji rodiče má vědli velmi dobré, ale samozřejmě jsou tam věci, které já už chcem změnit. A většinou nad těmi věcmi se vlastně pozastavíme a tam potom hledám, jakou cestou se vydat, lebo ono nie je ani správné to urobit celé opačně, protože tím popíráte samého seba. Hej? Ono je základ prijať seba, aj tu svoju rodinu, svojich rodičov, svojich predkov, protože ono je to niekoľko generačné v podstatě, ale zároveň hledat nové cesty, aby jsme tým deťom ukázali nový svět. Takže je to každodenný balans, fakt. A daří se vám to takhle jako potom vlastně změnit nějaký tady tenhle ten vzorec? V některých věcech se to darí, ale je to běh na dlhou trať, doslova. A potom další věc je, že ti děti jsou ještě natolko malé, že vám tu zpětnou vazbu nedávají. Že si myslím, že se to dozvě možno za 10 rokov. Čo s tím prostě nič nespravím. Ono z toho někdy vzniká taková frustrácia, že vy máte pocit, že dáváte totálne maximum vlastně tým deťom, ale oni vám nedávajú tú spätnú väzbu, že vám povedal, mami, ty si úžasná, ty si ma naučila úplne nové veci, ty si úplne nadčasová, to vám prostě to dieťa nepovie. Ono si žije prostě svoj detský svet a iba my dospelí očakávame niečo, čo nám ešte deti nedokážu dať. Takže sa učím zároveň neočakávať, ale robiť to najlepšie, ako dokážem. Vy působíte takhle jako strašně jemně a vyrovnaně. Kdo je třeba u vás jako ve výchově ten zlej policajt a kdo je ten hodnej? Ani jeden, ani druhý. My vlastně každý jeden večer si s Mikulášem, pokud jsme spolu, ani jeden z nás někde pracovně, sedáme ku krbu a tam vlastně rozoberáme tu výchovu alebo to, jako s dětmi dělej. A my to máme s Mikulášem velmi podobně nastavený, že jsme strašně citliví, ale zároveň potřebujeme nutně hranice, jak my, tak aj děti. Takže od toho jsou ti naše intimné debaty manželské, aby jsme přistupovali k té výchově rovnako. Ale není to tak rozdělené, aby já jsem byla iba ta, která objímá a muž byl ten, který prostě je policajt. To nemáme rozdělené. Vždycky se to premenuje podle situace a nedokážeme se velmi pretvarovat, takže i pro děti my se snažíme být takými, jakými jsme. A když jsme například naštvaný, nervózní, unavený a podobně, tak se snažíme to dětem na rovinu povedat, prostě jaká je situace. Můžete takhle třeba už u dětí v takhle nízkém věku vnímat, že třeba mají nějaký právě umělecký sklony po vás a po manželovi? Myslím si, že mají viac umelecké sklony jako ti také športové, lebo naše děti nejsou jako většina dětí, takže například máme už asi 2 roky bicykle, na kterých vůbec nejezdí a podobně, vůbec jich nebaví také vlastně bežné sportovné aktivity, ale zase velmi rádi malují. Takže u nás stále na tom jedálnom stole jsou rozložené výkresy, papíry, farby, pastelky, to ako robíme často a to vieme, že ich baví a že zároveň je to aj spôsob pre nich také meditácie alebo takého ukľudnenia, že keď už vôbec neviem, čo s nimi, alebo že cítim, že sú nejaký rozrušení alebo že majú nejaký emocionálny problém, tak väčšinou sa dáme za stôl a začneme malovať. A ono to ukľudní aj tie deti a dokonca aj mňa. Vy ste vlastne pred narozením jednoho z detí prošla velmi nepříjemnou situaci, že jste o miminko přišla. Já vlastně sama ze své zkušenosti taky tady tohle to znám. Jak se vám povedlo se s tím vyrovnávat? Těžko, to trvalo dlouho, vlastně skoro rok, lebo tím, že to bylo zamlklé těhotenstvo, tak ono je to o tom, že vlastně to tělo nedalo signál, aby ten poškoděný plod odešel, takže mi museli pomoct doktory. A potom ještě trvalo asi půl roka, že vlastně jsem ani nemohla dostat menstruaci, protože ty obličky se úplně zasekly a přestaly vlastně pracovat. A potom jsem měla také období, že jsem se s tím potřebovala, protože jsem věděla, že je to v hlavě, že s tím jsem vnitřně zmírená a odešla jsem vtedy na půl roka do San Diego sama.
vlastně do úplně cizej krajiny. A to mi hrozně pomohlo, že jsem byla iba sama so sebou a že jsem si tak nějak utriedila svoje vlastné myšlenky, kto jsem a kam smerujem. A to mi pomohlo. A potom v podstatě jsme, myslím, ještě nechali odslužit omšu za to nenarodené dieťatko. A to byl taky akt, kde jsem to už, jako se hovorí, odovzdala Pánu Bohu. A potom se mi velmi ulavilo. A vy děláte vlastně i oblečení a spolupracovala jste s Klokánkem. Přemýšlela jste někdy třeba i nad tím, že byste si s manželem osvojili nějaké dítě? Nikdy jsem nad tím nepřemýšlela. To je pro mě velmi silný kaliber. Obdivujem lidi, kteří dokážou přijat vlastně úplně cudzí mláďa, úplně novou bytost. Nerozmýšľali jsme nad tým, viac menej jsme se skôr zmierovali so situáciou, že by jsme nemali děti. A poslední otázka, jaký vás vlastně tenhle rok ještě čekají pracovní projekty? Vlastně nič nějak extra, nič vlastně točit nemám teraz nič, ale čekají mě také příjemné věci v rámci toho oblečení, já nevím, čo navrhujem a různých spoluprácí. A snažím se jich robiť dobré v tom, vlastně, že aj ten Instagram, aj keď se zdá, že je to vlastně velmi povrchná věc, tak mojím cílem je to robiť pravdivo a dobré aj tu reklamu. Takže si na tom dávám záležať, aby to aj tak bolo. Aby to nebolo také povrchné, ale aby to malo někdy aj hĺbku. Takže tak a naďalej se venovať rodině a teraz zahrádke v jari a vlastně nič ani neplánujeme, uvidíme, co přijde a nehrotím to. A vy, když teda si takhle vybíráte spolupráce, tak jsou to věci, které vyloženě vy sama s nima souzníte nebo prostě je sama využíváte? No to je základná věc, tak... Ne každý to totiž dělá takhle. No, nerobí to každý, ale išla by som sama proti sebe, takže keď například už roky používám prírodnú kosmetiku, tak keby ma oslovila nejaká konvenčná kosmetika, tak proste to nemôžem robiť. A medzi tým sa ešte stáva, že konvenčná kosmetika sa snaží tváriť ako green kosmetika, ale nie je. Ona sa iba tak tvári, že to má napísané v tom názvi a podobne. Ale mám okolo seba super ľudí, že keď si nie som istá tým, či je to správne, alebo či hovoria pravdu, to čo mi tvrdia, tak sa spýtam, alebo si to overím. A nemôžem to robiť, išla by som sama proti sebe. Ale zároveň priznávam, že niekedy sú veci, že aj ja musím použiť chemikáliu, keď mi moje mačičky neviem, niečo počúrajú, čo sa bežne stáva, tak proste aj ja musím použiť dezinfekciu alebo nejakú chemku, aby som niečo vyprala a vyčistila. Takže ono, sa snažím nájsť taký balanc, ale určite neprezentujem niečo, čo by som si sama osobne nekúpila.